Star lidi, tady Aleš a já vás vítám u dalšího dnešního videa, ve kterém si budeme povídat o nějakých otázkách a odpovědích z alešlamka.cz/otázky a odpovědi, který jsem vybral, a uvidíme, zda si dokážeme vysvětlit všechny tyhle ty pojmy a věci, a ne že budete koukat tamhle dozadu dolů na mě, jak se mě hejbou záda. Jdeme na to, 3, 2, 1, teď! Dneska to bude určitě epizoda plná zvratů a zvratků, doufám, ne. Takže jdeme na to. Pavel se mě ptá: zdar Aleši, prosím tě, mám problém s předsunutými rameny. Viděl jsem video, každopádně se chci zeptat, jak bys postupoval v tréninku tak, abych zbytečně neojebával hrudník a srovnal zároveň mezilopatkový svaly. Jedná se mi o to, jestli například v jiných dnech bych měl zařazovat pár sérií na záda. Snažil se to lehce napumpovat a časem se to srovná, nebo postupovat stejně a více se na ně soustředit, více sérií, často cviky střídat a tak dál. Díky za tvůj čas, draku. Drak přistál a je ready na otázku, teda spíš na odpověď. Odpověď na tuto otázku je, že nevynechával bych cvičení těchto partií. Já vím, že se doporučuje, se říká, že by se mělo cvičení omezit, ale omezil bych to maximálně tak, že třeba bych na bench press nejezdil tak brutální, nejbrutálnější tréninky, co si umíš představit, ale jezdil bych prostě, řekněme tak, na 85%. Nevím, jak ti popsat přesně tuhle tu intenzitu, ale neflákal bych se a jezdil bych stejně tak, jakože by si chtěl dát celkem dobrý trénink, ale kousek si nechal v nádrži. To znamená neflákat se, ale ani to tam nervat přes 50 000 super sérií a podobně. To na ten hrudník. Abys to zbytečně nepřiživoval dál, ale pořád tam byl nějaký ten stimulus pro svalový růst a podobně a podobně. Takže nevynechávej tyhle ty problémové partie. To platí mimochodem o všech partiích. Soustředil bych se mnohem více na protahování těle těch partií. Ne nulakrát za den, ne nulakrát za týden, ani za měsíc, ale třeba 3x denně. Ano, slyšel jsi mě správně. 3x denně. To bude mít mnohem rychlejší výsledky, mnohem rychlejší účinnost, než kdybys to vynechal, to cvičení. A myslím si, že i za zároveň dobrého tréninku na tu danou partii, když zařadíš takhle brutální, častý, dlouhý, dobrý protahování, tak se to zlepší celkem rychle, řekněme do týdne, do dvou, možná do tří, možná někdo víc, možná někdo i rychlejc. Zkoušej taky třeba takový ty ruční masáže těle těch problémových partií, tam, kde tě to bolí a podobně, aby si to uvolnil a zbytečně to opět nepřetěžovalo. Co se týká těch zad, který by to měli srovnat, čili těch protiležlejch partií v tomhle tom případě, opět bych jim nedával zbytečně přes držku navíc, protože zase by to mohlo omezit jejich svalový růst, regeneraci a podobně. Mohli by se vytvořit třeba nějaký další jiný svalový disbalance a to ty nechceš. Takže je cvič normálně. A naopak, jak jsi předtím ubral těch 15%, že necvičíš na 100% jako masakry a cvičíš jen tak na 85% na ten hrudník, tak naopak na ty záda klidně tu jednu sérii přidej, klidně těch 5 opakování přidej, klidně ty 2 intenzifikační dropsetové série přidej a klidně si dej místo 40 předchozích kilo, co s minulým tréninku používal, tam dej těch 45 a vytlač o pár opakování víc. Navíc sérii, klidně jeden celý další cvik. Takže tady opravdu těch 100%, 100,000, ne 99,9%, ale opravdu 1 na 100, ty problémy partie, které by tě měly pomáhat srovnat. Takže takhle bych postupoval já a doufám, že by to šlo. Každopádně takhle mě to šlo. Takhle jsem si já srovnal svý ramena, když jsem měl problémy s benchem. Doufám, že jsem poradil. Ula, ula, další otázka. Paradada, para. Hoho. Patrik. Zdravím tě, Patriku. Patrik se mě ptá: zdar Aleši, že bych vás to naučil takhle správně. Asi koukáte na mý videa, takže vás za to velice chválím. Chci se zeptat, když například u rozpažek nebo tlaků na prsa cítím více předky ramen, dělám to dobře? Zapojují se i ty prsa? Snažím se měnit pozice, ale pořád cítím ramena. Nevíš, sakra, palačinka mi tam skočila, nevíš, co bych mohl dělat špatně? Díval jsem se na tvoje videa, jak cvičíš tlaky, ale pořád mi to berou více ramena. Za každou radu budu rád, děkuji. Zkusil bych dát více k tělu lokty. Pokud jedeš víc takhle, sleduji, jak mám od sebe, od těla lokty. Samozřejmě je to jen můj nápad, neviděl jsem tvoje video, nevím, jak to vypadá, takže nemůžu radit. Třeba například se tě to nebude týkat a třeba například to je rada k ničemu. Takže pokud cvičíš takhle a nemáš třeba ani proplý hrudník, jakože u benče,
Takhle? Tak opravdu zapojuješ ramena, protože čím více ramena od těla, čím více ramena nahoru, tím více to berou ramena. Čím více ruce k tělu, tím více triceps, ale taky dokážeš většinou líp zatínat, líp ovládat, líp procítit prsa. Takže zkus dávat kousek lokty k tělu, klidně to přežení sem, neboj se, že bys najednou vyřadil všechnu práci a zbrali by to tricepsy. Soustřeď se, klidně sem nějakou lehčí váhu, třeba 8 kilovku, zavři takhle oči jako já, jako blb. Našteluj se, zkus vypnout hrudník, zkus i srovnat hrudník, zkus se dostat do maximální proplý polohy, tam, kde si řekneš, sakra, už to tlačí na ty prsa, tadyhle, to tahaj ramena, teď tahaj prsa, zkusím to ještě sem, teďka mě pořádně ty prsa zabrali, tak si tu pozici zapamatuj, klidně se tam takhle pohoupej a když ucítíš, že opravdu ty prsa se natahujou, tak teď se je budeš snažit smrsknout. Nikoli, že chceš dát ruce dopředu, to je úplně jedno. Nikoli, že chceš propnout ruce v loktech, to je úplně jedno. Ty si najdeš protaženou pozici, kde se budou tahat, protahovat, bolet prsa. A teďka si představíš, jak takhle jsou natažený ty šlachy, ty svaly, takhle odsaď sem, takhle je tam cítíš, jak pružej. A teď řekneš, tohle prso nějak takhle zmáčknu na tuhle tu stranu. A tím pohybem, zmáčknutím prsou, se snažíš vytlačit ty ruce nahoru, což je vedlejší produkt, což tě vůbec nezajímá. Ty se musíš soustředit na protažení a smrsknutí svalů. Zkus se kouknout třeba na Google, na nějaký obrázky, třeba ti to pomůže, aby líp ty šlachy tam viděl a potom prostě naběhni se super lehkou váhou, aby to vůbec nebyl pro tebe problém, aby ses ten pohyb naučil, zavřel ty oči, lehnul si, našel si správnou polohu, dal lokty tam, kde ucítíš, že se ti proply prsa. Teď si to zapamatuješ, zkusíš se tam pohoupat, abys opravdu cítil, že nebole ramena, opravdu to berou ty prsa. A teď vykonáš pohyb tím, že si představíš, že smrštíš z jednoho bodu do druhého bodu prsní svaly. Nikoli pohyb činkama, nemusíš plácat rukama, je ti úplně jedno, kam jezdí ruce, ty chceš cvaknout prsa. A tím pádem bohužel i ruce budou následovat. Prsa první, ruce činky poslední jako vedlejší produkt. Přemýšlej o tom. Vždycky musíš se snažit vykonat pohyb tím svalem, který chceš cvičit. Na ten musíš myslet, ten si představuj, ten musíš udělat anatomicky napojený odkaď kam a snaž se ovládat ty svaly. To bylo vyčerpávající odpověď. Doufám, že to vyzkoušíš a doufám, že ti to půjde. Vrať se zpátky tomuhle videu, až to vyzkoušíš, jestli ti to pomohlo. Schválně by mě to zajímalo. Ondra, že by se mě ptal na něco můj brácha. To doufám ne. Takže Ondra se ptá. Zdravím Aleši. Čau. Jaký máš názor na mléko a mléčné výrobky i s ohledem na zdraví? Díky za odpověď, přeji hodně úspěchu. S ohledem na zdraví. Myslíš jako, že třeba kvůli obsahu laktózy? Celkově mám názor na laktózu anebo lepek takový, že pokud s ním nemáš problémy, pokud si nevyvinul nějakou alergii, nedělá ti to nějak konkrétně problémy, můžeš to používat. Pouze náhodou anebo nějakým přemrštěným používáním nebo geneticky prostě nějakým onemocněním se ti tyhle ty alergie vybudujou. Pokud se teda budeš chovat normálně, nebudeš 15krát denně v každém jídle pít kilo lepku, jo? Nebo takový věci, tak si myslím, že ti to vadit nebude. A ani na zdraví to žádný vliv mít nebude. Každopádně všeho s mírou, takže plácnu, jo? Neber to doslova. 2x, 3x, 4x denně vyzkoušej lepek, jestli nebudeš mít průjem, budeš se cítit dobře, pokračuj v tom. Je to samý s laktózou, jej si 2, 3, 4 laktózový jídla za den, pokud nebudeš mít průjem, nebudeš prdět každý 2 hodiny, budeš se cítit dobře, budeš prostě energický a podobně, pokračuj v tom. Neboj se toho, nestane se nic hroznýho a za další teďka ta druhá část po stránce nutričních a výživových mléčné výrobky jsou kvalitní bílkoviny, takže hodně často to svým klientům doporučuju, když například vymýšlej kraviny takový v tom, jakože nejeděj maso a podobné věci, takže bohužel už zbývá pak tady tohle z toho. Já osobně mám rád mléčné výrobky, protože už jsou připravený, jsou v krabíčkách, takže se dají vzít sebou, chutnají mě, dají se vychutnávat a tak dál, cena je taková střední, u některých vyšší, u některých menší, ale já problémy s laktózou nemám, takže já je používám 3x až 4x denně. Samozřejmě nejradši bych chtěl třeba to samý i s proteinem, ale třeba používám 6x denně, protože opravdu to je jednoduché, takže když se pro něco natchnu, tak to vždycky chci využít naplno, ale stojím nohama na zemi, přemýšlím a snažím se věci nepřehánět, brát to s chladnou hlavou a snažit se jídla rozložit. Takže 6x denně, 6 jídel stejných mít nechci, i když bych třeba to nemělo špatný význam, ale vždy se snažím volit jídla tak nějak rozváženě, aby tělo mělo všechny možné
různý zdroje. Takže se snažím 2 až 3x, maximálně třeba 4x zadem mi nějaký laktózový jídlo a nemám s tím problém. Každopádně pro tebe může platit, že si dáš 3 a budeš mít průjem, nebo si dáš 1 a budeš mít průjem, takže je vynech. A nebo si zkus dát třeba 6 a uvidíš, co se stane. Bohužel na to není podle mě správná odpověď. Každopádně není to tak, že nejeste mléčné výrobky ani jednou denně, ani jednou za měsíc, protože se vám rozpadnou kosti a vy umřete a takový hovadiny. Nevěřím v tom. Pokud s tím nemáte problém, nemáte alergii, tak je normálně v klidu, rozumně, s nohama na zemi, zařazujte dle vlastního uvážení a dle vlastních pocitů. Jdeme na poslední nečervenou otázku. Tentokrát vlastně to bude malinko jinak, ještě uvidíte. Dominik se ptá, myslíš, že se vytlačená váha na multipresu počítat jako benchnutá váha? Asi ti tam chybí dá, ale rozumím ti. To znamená, na multipresu dám 100 kg, můžu říct, že jsem benchnul 100 kg? Díky za odpověď, za stupidní otázku. Nechci přímo říct, že to je stupidní otázka, ale... Ne. Nedá se to považovat za to. Stejně jako se směje lidem, kteří říkají, já jsem dal na leg press maximálku o 10 kg víc, je to hovadina. Stejně jako multipress třeba na dřepy, stejně jako multipress na ramena, multipress na cokoliv. Všechny tyhle ty věci se nedají považovat za hodnotu, která je stejná na volných vahách. A víš proč? Protože máš pevně danou váhu na tyčích. Jezdí to na tyčích, tudíž ty se nemusíš starat o nějaký naštolování a stabilizaci toho pohybu. Proto vždycky dáš na multipresu víc, protože to je pro tebe lehčí, protože nepotřebuješ zapojit tolik stabilizačních solů. Navíc ty nebudeš tolik vyčerpaný o pár sekund, ale prostě nikdy to nebude tak. Takže ty jestli dáš 100 kg na multipres, plácnu, na benchpress dáš 90. A tak dál. Vím to, protože jsem to sám zkoušel, byl jsem asi 3x v životě v posilovně a vím, že jsem dával třeba 70 kg na bench press. Šel jsem na multipress a ty vole, já jsem dal asi 105 kg, to je bláznost. Lukša, ten taky pořád, ten dával asi na multipress už v 16 letech 165 kg, ale tadyhle měl asi 110 kg, jo? Takže vymýšlím si tyhle čísla, ale prostě vím, že tam bylo vždycky takovýhle rozdíl, četl jsem to milionkrát na internetu a jsem si 100% jistý, že se to počítat 100% nedá kvůli stabilizačním svalům, předem dané váze a ulehčení pohybu. Proto se to taky nedoporučuje moc tyhle cviky považovat jako přednostně komplexní místo těch, protože je to lehčí a my nechceme, aby to bylo lehčí. My chceme, aby tělo kopírovalo svůj vlastní přirozený pohyb a ty stabilizační svaly se zapojovaly, protože přeci jen je logické, aby naše stabilizační svaly fungovaly správně a ne, aby do nás fouknul vítr a stabilizace udělala BAM! Chápeš? A jdeme na další otázku. Kurva, pokud by mě tam furt neskákala. Tady to jídlo. Na Instagramu ho mimochodem najdete. Nový pokusy, platek. Christian se ptá, Aleši, tvá forma poslední videa je opravdu neuvěřitelná. Chtěl bych se zeptat, když dělám kliky nebo výdrž ve stoje, po chvilce mě hrozně začne bolet zápěstí z vnitřní strany. Nedá se to vydržet, mám pocit, že mi tam praskne nějaká šlacha. Jak jste si všimli, je napsaná růžově. A to znamená v našem slovníkovém žargonu, teda spíš mým, že jsem si na 55,180% jistý odpovědí, ale to znamená, že jsem si nejsem jistý, 100% a proto opět očekávám vaše zkušenosti v komentech, zda Kristiánovi poradíme. Samotnýho mě to docela zajímá. Moje logické vysvětlení je, že máš neprotažené vnitřní předloktí. Tenhle ten pohyb seš na zemi a pokud prostě se dostaneš do pohybu, což je mimochodem pohyb protahování, takhle si protahujeme předloktí, můžeš to mít zkrácený od počítače, což je úplně normální v dnešní době, nebo práce na strojích, práci a podobně, nevím kolik tě je roku, ale může to být. Takže ty v téhle poloze, když seš na zemi, může to být kousek víc, tak to může být protažená poloha. Chvilku to může být v pohodě, ale po chvíli to může začít bolet. A pocit utržení šlach dost dobře z protažení znám. Pokud jste v maximálních polohách, máte pocit, že vám šlachy prasknou, omotají se vám okolo hlavy a udusíte se. No dobrý, to jsem trošičku přehnal. Zpátky k věci. Zkoušej protahovat předloktí na 51,8, co jsem to říkal předtím, procenta, jsem si jistý, že to bude tím. Zlepší se ti třeba například čelní dřep, zkus dát čelní dřep takhle, jestli tě to bude bolet, nebo jestli to nedáš absolutně, určitě to je tím. Mrkni na Google, napiš tam lamka, protažení předloktí, mrkni na celý video a zařazuj 3x denně.
podle mě. A jak říkám, pokud ne, napište mě, jestli jste vy měli tenhle ten problém při vašich klikách a ty výdrži, když nevím, co to je, asi, že čekáš v kliku, plank nebo něco takového. A uvidíme, jestli jsem se splet, a jestli ne, samozřejmě nemusíme spolu souhlasit. A to by pro dnešek bylo všechno, přátelé. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak nám pošlete like, klidně klikněte na odběr, klidně ho sdílejte a pište do komentářů různý všechny úpravy, odpovědi, dodatky na všechny tyhle ty videa, teda spíš komentáře, otázky, co jsem tady dneska řešil, a uvidíme, ať si všichni pomůžeme navzájem a jsme banda superhumanů. Jak se patří? Pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem a cvičit hned od začátku správně, co nejlevnějc a co nejlepšíma výsledkama, určitě se mě ozvěte na tyhle adrese na mail a vymyslíme něco přímo pro vás logickýho, ale co má platu, smysl a tak dál. Nezapomeňte se podívat do popisového pole, kde najdete odkazy všechny možný na sociální sítě blablabla a taky fitness.dk, kde mám svoje merchový hadry a je tam pre-workout Rise and Shine. Dělejte, co vás baví, cvičte like a superhuman. Ať to roste. Čau! Ach jo, to ten Rise and Shine prostě mě klepe hlavou, to víte, všechno mě svědí a já jsem úplně energický. Můžete je vysypat!